Dneska bude mluvit Eliška, protože na každém videu mluvím já. Tak Elišku, tam jedeme, no, řekni to. Jdeme na Vranov na tábor. A co tam budeme dělat? Budeme učit děti tancovat. Jo. Náročný, ale krásný, bylo tady spoustu dětí šikovných. Ano. A holky si to užily, že jo? Jsme taky šikovné.